Tohle je Hlína a před 6 měsíci jsem vydal video, kde jsem řekl: takže za každý odběr, co vydáte z tohoto videa, vytěžím 20 bloků hlíny. A za každý like 5 bloků hlíny. A stalo se to, že jste se úplně zbláznili. Ale jste přes 140 000 lajků a 35 000 odběrů. A popravdě dost jsem se bál a dlouho jsem to odkládal. Ale abych splnil svůj slib, tak teď musím vytěžit 2 445 625 bloků hlíny. A to zní děsně. A proto vás vítám u nové série Těžení hlíny v hardcoreu, neboli Hardcore Odyssea. Tak co to mám za spawn? Cože? Tam je hnedka ruin portál a pillager outpost. Let's go. Tak tam hnedkem, pomiň, tam budou nějaké dobré věci. Hopla, hopla. Krása. Wow. Jaký drip mám najednou. Shit. Ale ten portál dokončit asi úplně nemůžem. Nevadí. Těžíme si nějaké asi dřevo. Hezky. Je po mě někdo? Hezky. To jsem nechtěl. Au. Ty už se nahoru nedostanu. Ale vytěžíme trebernu, krása, už, hezky, no, ale momentálně nevím moc, kam mám jít dál. Tam je Evo, bohužel rozbila se mi sekerka, takže budu muset domlátit rukou. Já mám vlastně ještě sekerku. Pla a rychle pryč, odsuď. O bože, co? Tady je vesnice. Teď se vezmeme hejbeli hnedka. Jenom si říct, že aby tahle challenge nebyla tak jednoduchá, tak i u tohohle videa platí, když dáte like, tak vytěžím 5 bloků hlíny a za odběr 20 bloků hlíny. Takže dejte odběr a samozřejmě like. Hopla. Haha, konečně. A 4 irony, let's go. Jdeme si tady proskoumat dál nějaké bedny, hezky, chleba. My budeme mít strašně moc chleba, jako fakt strašně. A uděláme si kbelík vody, krumpáč a vycraftíme si hodně jídlo. Mám právě 2 staky chleba, ale že se asi natěžím jak nějakou chleba. Pře chleba není nikdy dost. No, ale mým dalším úkolem je najít nedr, nebo prostě lavové jezírko. Aby jsme se mohli dostat co nejrychleji do nedru a zabít toho enderdraka. Wow, wow, wow. A, že by tamto lavové jezírko vypadá, možná tam jenom voda, a jdeme to zjistit. Jo, je tady jenom, je tady láva. Tady vytěžíme, pla, pla. Máme to a jdeme do nedru. Wow. Cože? Tady je hnedka nether fortresska. Přímo vedle našeho portálu. Jaké na to šance? WTF. Ale my stejně musíme jít do bezčnu. Takže jo. Takže se tady za chvilku vrátíme, ale ještě musíme najít bezčnu. Hej. Jaké na to šance? Ale tohle je možná ten nejlepší bezčin, co je? Tak, ale já mám jako jaké štěstí. To není možné. Místo vody si dáme lodičku. Uop, easy. Tady na tohle jsme se strašně bacho, oni jsou strašně nebezpečné, fakt strašně. Tak, umři. Co to bylo? Musíme tady být opatrní, aby jsme nespawnili nějaké ty magma cuby. Zničíme spawner. Hezky. A je tady ten jeden. Nevím, jak se jmenuje. Sakra. Jsem nechtěl. Jo, jenom umři. Oh, diamantový meč. Tak ten se bude strašně hodit. I smithing, I don't write. Cože, to není ani možné toto. Opouvaj se vystřelit. No, si myslím. Co, už jsi naštvaný, co? Co s tím uděláš? Vůbec nic. Ale teď se musíme dostat tam nahoru. Ale jdeme tady, konečně. Tak, tady musím být hodně opatrný, protože je dost nebezpečné toto místo. Takže prvně půjdu asi takhle nahoru, no. Natížím si rychle nějaké bloky. Tady v této místnosti by měly být bedny. Jo, je tady bedna. Co tady bedny? Let's go. Tady slyším úplně všude, ale tady nic. Hezky, jo, tady něco. Op, jdeš? Tady ještě jeden, no jasně. Halo, já jsem tady. Strašně špatný si, hej, strašně jako. Co tu je? Jo, tak to je lootu. Toho je tady strašně moc. A i tyhle barevné šípe divné. No, ale teďka musíme jít vytradit to zlato, které máme, s pillagerama. Což bude trošku těžší, protože to mi nikdy nešlo. Tak, teď nemusíme akorát najít velké stádo pillagerů. To by tak mohlo být, ale to fakt nevím. Jo, jsou to oni. Tak když udělám toto... No, ale asi tady položím bednu, ať to mám kam házet, protože toho mám strašně moc těch věcí. Hlavně potřebuji nějaké enderperly, to by bylo fajn. Oh, obsidian, hezky. Obsidian je taky potřeba. Tak, zkusme tady přelákat další. Jestli mi to povede, doufám, že jo. Což nás to bude trvat dost dlouho.
Ej, toho bude ještě strašně nadlouho, jako podle mě. Tak mi ukážte, co jste tady vycraftili. Oh, Ender Pearl máme hodně, hodně. Ne, právě jsem si na svůj stůl vylil celé pití. Ježiši Maria. No, tak to mi dejte chvilku. To musím teďka jakoby utřít trošku, no. 2000 years later. No, co se dá dělat? Ne, pokračovat. No, ale když se můžeme podívat, tak jsem zatím hlinu vytěžil pouze jednu. A no, to je dost blbý. Tady by si někde měl být spawn, kde jsem se spawnoval. Jo, přesně tu. A tohle je vlastně úplně nová struktura, takže tohle bude dost zajímavé. Ještě jsem to prvně neskoušel, dělal jsem se na to v kreativu, jak to bude tak nějak tak vypadat, ale neprocházím to nějak celé, takže tohle bude moje nějaká taková první impression, jakoby. Ale zatím to jako vypadá dobře, jako. Ale tady jsem vytkal blazové, hezky. Ne, on mě hitl. Můžeme to nezabije. Ne. Mám požiďapko, Fuuu, tak to bylo hodně close. Uděláme si ještě rychle štít. Jdeme tam. Budu potřeba i kuš, protože ta se prostě hodí. A už tady jsou. Možná si pamatá ten fire resistant, co jsem dostal od těch piglinů. No, já na něho vlastně trošku zapomněl. Jo. Au, jo, aby nevyletěli, udělám tady. Vždycky jenom tak na každém spawnu, protože mi to prostě líbí. Prostě nemůžou utíct. Hodně pohodička tady. Ale ten spawn vypadá jako hodně hustě teda. Počkej na mi to srdíčko. Tak to zdrám, to zdrám. Dobrý, a jdeme zkusit zabít další, no. Já zdrhám, boys, to si jste užijte. Já se půjdu, au, rychle. Musím se rychle dohealovat a počkat, protože toto je extrém. Prvně mám chuť to jako trošku je proskoumat, jako. Protože takovou obří strukturu, to vypadá strašně hustě. Co je tady toto sakra, vidíte to? Vypadá úplně, co to je? Nic nedělá. Co je tady třeba toto? To je uhlí? Je to uhlí toto? Tak se tady vytěžím uhlí, že jo? Hej, to vypadá strašně hustě. No, ale půjdu zpátky do svého portálu, protože to je tak krásně blízko. Tady parkour, kde ten portál je. Odkud jsem přišel? Odsud, že? Pojďku tady, hezky. Portál by měl mít tady, myslím. Jo, je tam, hezky. Ale řekl bych, že je čas teďka najít Enderdraka a zabít ho. Tak, uděláme double chest, co se bude hodit. Tak, teď si dáme všecko. Já jsem vlastně měl ty fire resistenci, já jsem ani nepoužil, hej, já jsem blbej. Toto budeme potřebovat, to ne, to taky ne, taky ne. Já bych řekl, že jsme ready na Enderdraka. Takže jdeme vykraftit perly a jdeme ho zabít. To jsem neplánoval. To je za masivní horu. Je tady? Kde to je ten portál? Že musím jít tady, chápu dobře. Tohle jsme strašně blízko toho portálu, ale nevím, kde je vůbec. Je tady někde blízko, úplně tady někde blízko je. Že tady. Takže tady je portál, podle mě. Takže jdeme těžit dolů. Kde to je, ale? Jsem tu. Tak, nevím se. Je to hledat? Tady určitě ne. Ho! Ender portál. Konečně. Ale proč tak divně vygenerované? Já to zabiju. Kráv. Tak kolik se jich tu zničí? Tak. A já bych řekl, připravíme se, máme všechno do pomoci, co potřebujeme. A půjdeme na druh. Toto. Jestli umřu, měl jsem vás všechny rád. Dostaneme se opatrně nahoru. Jdeme na to opatrně. Prosím. Hezky, první dole. Musíš sundat. Takových 9. Druhé dole. Já jsem se tě ani nedotkl. Co máš za problém? Au. Opatrně, musím fakt opatrně. Hezky. Šimaria. Zní teda dost děsivě. Já bych řekl, že to jsou poslední dva krystaly. Tref se. Jo. Tam je ještě nějaký. Myslím. Už není. Už nemáš krystaly, ne? Já bych řekl, že už nemáš žádné krystaly. Let's go. Takže teďka už je, teď prostě musíme zabít. Tak a jde k zemi. Ize, už je k zemi, už je k zemi. Rychle, tady po to. On mi rozbil kalhoty. Ne. Rychle, musím ho zabít. A už přistává. Ne, tady nemůžu. Au. Já tam nemůžu jít, protože on tam má tu.
ten jeho dech. Rychle, MLG bucket, Rychle, tady. Už mě pod sebe. Ne, si můžu, Rychle, musíme jít zpátky dolů pod něho. Rychle. Hezky. Teď jsem na dobré rane. Tak, už je na polovině životu. Rychle. Šimara, tohle je fakt děsivé. Umři už. A už půjdu přistává. Easy. Už je skoro mrtvý. Už jenom pár hitů a bude umřet. Let's go. Pojď. Umři už. Zaseš, hop. Už jenom tak poslední hity. A poslední hit. Jo. Já to dokázal. Já fakt zabil. To bude crazy fotka. Let's go. Můj bože. Tak to on je neskutečné. Takže lidi, řekl bych, že tady ukončíme, takže dejte odběr a čau.